Firmu Panalariko jsme si našli na internetu. Nejdříve jsme byli spokojeni s jejich webovými stránkami a potom se nám líbil i přístup pracovníků firmy k nám jakožto potenciálním zákazníkům. My jsme měli zájem o rekonstrukci bytového jádra, včetně tedy koupelny, toalety a uvažovali jsme i o nové kuchyňské lince. Velice se nám líbilo, že se vlastně smlouva podepisovala až po předložení a odsouhlasení kompletní a úplné cenové nabídky. Takže my jsme dopředu věděli přesně, kolik zaplatíme. Navíc byl i striktně daný postup při tzv. Víceprácech, kdyby se během rekonstrukce objevily. Takže se nám opravdu nemohlo stát, že bychom na konci té rekonstrukce zaplatili částku, o které bychom nevěděli nebo s kterou bychom nesouhlasili. Navíc jsme byli velice spokojeni i se spoluprácí samotných pracovníků firmy, protože vlastně jenom díky nim se podařilo dát dohromady naše představy, funkčnost a design. Tohle jsem ocenila především při návrhu nové kuchyňské linky, protože v paneláku toho místa není na zbyt a já jsem opravdu potřebovala využít každý centimetr volného místa. Navíc firma dodržela veškeré termíny dodání prací, takže my jsme byli maximálně spokojeni a já můžu jen a jen doporučit.